Tak ale co je podstatný pro, dejme tomu, výuku nebo první svězení na freeridu nebo ski alpining pro takovouhle skupinu, jako tady máš? No, důležité je uvědomit si, že když jezdíte ve volném terénu, tak nelze nikdy vyloučit nebezpečí lavin, tak se na to člověk musí vybavit. To znamená, musí mít sebou ty věci pro bezpečnost, to je sonda, vyhledávač, lopata, a k tomu může mít ještě lavinový batoh. Jo. Je důležité prostě si uvědomit, že není terén, kde by nemohla spadnout lavina, a prostě se podle toho chovat. Jak moc velký zájem v poslední době o to je? Lidi jezdí na sjezdovkách, po sjezdovkách, ale můžou tedy i pod dohledem mimo? Můžou samozřejmě i sami, nemusí jezdit vždycky pod dohledem, to záleží na člověku, jestli třeba s tím začíná, tak se může přihlásit na nějaký freeridový kurz, freeridový camp, nebo si najmou guida, případně začít s kamarádama. Není ideální začínat sám bez vědomostí, ale jak jsi se ptal na to, jak se to rozrůstá, tak opravdu freeride v posledních letech má opravdu vzrůstající tendenci a čím dál tím víc lidí jezdí ve volném terénu, nejenom na sjezdovkách. Jak dlouho to trvá, než je nějakým způsobem naučíš ty základy, a aby byli schopni, jak jsi říkal, že můžou jít třeba i bez tebe? Aha, tak jsou dvě věci. Když já je musím naučit nějaké věci, pokud budou jezdit se mnou, aby jsme jezdili bezpečně, ale já rozhoduju o tom, kudy pojedeme, jakou lineu, jak budou oni sjíždět. Takže to je pár věcí, které vlastně si řekneme během dne. Když je ta skupina na delší dobu, tak se učí i nějakou základní lavinovou záchranu. Ale pokud chce někdo jezdit sám, to znamená, řekněme, být jako samostatný freerider nebo ski alpinista, tak to vyžaduje prostě absolvovat několik kurzů nebo minimálně jeden lavinový kurz, kde se dozví ty začátky. Ale je to, já nevím, jako když absolvujete autoškolu, že jo? Takže člověk vyjde z autoškoly a umí nějak řídit auto, ale ještě spoustu věcí neví, takže tou praxí to pak získává.